Fotbalisté Mladé Boleslavy vstoupí do nové ligové sezony i s jednou z největších posil v historii klubu. Ex-liberecký Jiří Steiner by neměl chybět v základní sestavě. Právě s bývalým reprezentantem chce Boleslav v poloňské neúspěšné sezóně zaútočit opět na příčky nejvyšší. S posilením kádru samozřejmě jsme spokojení. Realita se ukáže samozřejmě, až začne sezóna, ale nicméně ty hráče, který jsme si vytipovali, jsme přivedli, pak se nám vrací kluci, kteří jsou po dlouhodobých zranění, ať je to Smejkal, nebo je to i Fabián, kterýho jsme rok a půl neviděli v lize, takže myslím si, že z hlediska poskládání týmu musíme být spokojení a říkám, realita bude až na hřišti. V Boleslavi, která bude mít rozpočet okolo 85 milionů korun, nechtěli o konkrétním umístění moc mluvit. To Jiří Steiner by se v novém dresu rád popral i o titul. Kádr je silný, ale ukážou to až samotný zápasy. Samozřejmě, že bych chtěl, nebo asi všichni tady chtěli hrát nahoře a já jsem sem taky proto šel a samozřejmě by to bylo příjemné, kdybychom hráli nahoře a prali se o ten titul. Boleslav má za sebou poslední přípravný zápas. V generálce porazila Varnsdorf 7-3. Po dvou gólech dali Chramosta a Zahustel. Dobře fungovala i souhra Steinera s Jarolímem. Právě na tahle jména bude kouč Minář nejspíš hodně spoléhat. Tak samozřejmě, když se podíváme nebo si přečteme ty jména, tak ta kvalita hovoří sama o sobě, ale je potřeba, aby ti kluci tu svoji kvalitu, kterou mají nebo kterou ji prokazovali v těch minulých svých angažmá, aby prostě prokázali a přinesli a dali ji ve prospěch celého toho kolektivu. Kapitánem bude v nové sezóně zkušený stoper Petr Johana. Do prvního mistrovského zápasu povede svůj tým v pondělí 22. července. Prvním soupeřem boleslavských fotbalistů bude Příbram. Hrát se bude od 18 hodin na městském stadionu v Mladé Boleslavi.